Čau tady jako bude a tam vás u nového videa ze hry Pokémon GO a v dnešním díle si máme co říct, protože jsou tady brutální novinky. Nový EX Raid a Legacy Movesety a to není všechno, co se dneska ukážem. Pojďme na to! Ze všeho, čeho budu čerpat, tak vám dám určitě odkazy dolů do popisku videa. Převážně budu čerpat z Pokémon Go Hubu a něco mám i ze Silph Road Redditu. Nicméně začneme asi tím úplně největším boomem, který se teďka ukázal a to je to lidi, že přichází nový Pokémon do EX Raidu. Vy, co sledujete Facebook a ostatní věci, tak víte, že jsem tam sdělil, že už Mewtwo nebude na raidech, teďka prostě bude na měsíc Mewtwo, to si ještě potom řekneme ke konci, ale hlavně je to, že Mewtwo úplně odchází z EX raidu a nově tam bude Deoxys, který je, myslím, že mýtický Pokémon, který, uh, jo, je psychic a není zas tak silný jak Mewtwo, což je škoda, ale je zajímavý v tom, že má čtyři formy a teďka v noci na iOS telefonech neboli Applech vyskočily notifikace Are you ready? The Psychic Type Mythical Pokémon Deoxys is coming to EX Raid Battles. Takže tohle je takový leak, takový začátek, co nám Niantic dal. A kdy, jestli už teďka, když přijde pozvánka, tak už budete, uh, tak už půjdete na Deoxys, to se uvidí teďka v té vlně, kdy přijdou EX pozvánky. Takže uvidíme, uvidíme. No ale, aby jsme se přesunuli k tomu, tak Deoxys je zajímavý v tom, že teďka momentálně má staty 1-1-1, což je málo. A je to takhle přímo teďka hozený ve hře, ale to je nejspíš kvůli tomu, že on má čtyři formy. On má formu Deoxys Attack, Deoxys Normal, Deoxys Defense a Deoxys Speed. Každý tady tenhle, každá tady tahle forma, má jinak staty, když se na to můžete kouknout, tak a tak má největší a tak normál má teda asi největší nic, ale je takovej nejlíp průměrný a podle mě asi nejlepší celkově forma. A defense má největší defense a Deoxy speed má to takový taky trošku do průměru hozený, nevím třeba jestli bude rychlež útočit, to se necháme překvapit, vůbec nevím jak to Niantic plánuje tady s nima, ani nevím jak to plánuje, že třeba když budete chytat, tak se vám tam automaticky náhodně třeba objeví forma, nebo ty formy budete moc měnit, já fakt nevím jak se tohle udělá, jak se tohle stane, ale když se kouknete na CP, tak Deoxys normal, na tom je asi nejlíp, ale Skoro je to, že Deoxys je Psychic type Pokémon a Psychic type Pokémony tady máme bohužel lepší, takže nebude až tak dobrý úplně jako na tom největším topu. A a i ty movesety, co tady mají, můžete si to potom přečíst, má tady Zen Headbutt, Counter, potom tam má Swift, Zapkanon, Cannon, Psycho Boost, kdy ještě ty movesety nejsou moc dobrý, takže se třeba očekává, že toho Deoxy se ještě boostnou, jak v těch movesetech, tak třeba by ho mohli boostnout i v těch CPčkách, ale přece jenom na Mewtwo, který má 3982 CPček v maxu, tak to prostě nemá, jo. To si budeme povídat, prostě... Uh nevím, uvidíme, co nám to přinese dalšího, nicméně novej EX Raid Boss je tady, takže buďte na něj ready, pokud vám přijde EX pozvánka teďka, tak je tam velká šance, že už tam vlastně bude on, jako Mewtwo už by tam neměl vůbec být, že jo, Newt pokud se nepletu, takže to tady rychle najdem, tak teďka máme všude toho Zabdose, na Moltrese. No a potom lidi nás čeká, dával jsem to na Facebook, víte co sledujete Facebook, tak tam určitě už víte, ale klidně tam sledujete taky, pokud ještě nesledujete. Tak vlastně to přišlo tak, že ultra bonus je to, že Mewtwo bude od 20. září, což je vlastně zítra, zítra. Asi u nás to bude až od 21. Září, protože by to zase mělo začít od těch 10 hodin, uvidíme, jak to přesně to bude, až do října 23. což je jako brutus a Mew to tady bude hodně a tímto vlastně ty EX raidy víceméně byly k ničemu uh, už to ztratilo hodnotu, ty mňutuové, ale to se ještě nevědělo že k tomu přijde další věc, ke které se hnedka dostaneme jenom bych chtěl ještě navázat k tomu Deoxysovi v té stejné novince je i ukázaný Beldum Community Day, který našel nějaký týpek ime v Nity, kde si v nějakých souborech na Google, kde si v Niantiku, na nějakým cloudu, že by to mělo být jako následující po čigorytě, ale není to stoprocentní, protože tady potom napsali, že ty soubory zmizly, takže Niantic třeba se lekl, oddělal to, nebo to bylo na schvál, neví se, takže to jenom abyste věděli, že možná potenciálně může další Community Day být Beldum, což by bylo brutální, ale... Teď abychom se přesunuli k tomu, co je hustý na tom Mewtwoovi, takže to je věc, kterou určitě udělejte, pokud máte Mewtwoa, tak určitě si na něm nechte dva movesety, které, které jsou Shadow Ball a Hyper Beam, protože tyto dva movesety se momentálně od toho 20. mají stát Legacy movesetem, což znamená, že už nebude se dát získat. Už prostě nebude na Mutuovi, a potom, jak bude ten měsíc těch Mutuů, tak tam bude, myslím, jenom Close Combat a Psychic. A měl by přijít ještě jeden, k tomu se ještě taky dostanem, Ale Shadow Ball je úplně nejpoužívanější, jeden z nejlepších moveů na něm, takže to si tam určitě dejte. Pokud si u jednoho Mutu chcete schovat Hyperbeam, abyste ho prostě měli schovaný, když už nepůjde použít, abyste ho prostě třeba někdy v budoucnu, když se bude rád využít, měli, nebo abyste ho prostě měli schovaný, já nevím, na pomátku prostě, že jste toho Mutu a chytli dřív ještě s tím Hyperbeamem, tak si to určitě schovejte. Nicméně tyto move se ty už nepůjde získat a jak tady píšou, tak je Focus Blast a Psychic zůstanou na Mewtwovi, ale měl by přijít novej, Psy Strike. Zatím podle mě to není úplně potvrzený, zatím se o tom spekuluje, je to tady přímo napsaný, kdy Psy Strike by měl být něco podobného jako Psychic a myslím, že stejně Psychic tam potom vychází líp, ale aspoň by tam prostě po těch raidech byla šance na tři různé movesety. Nicméně už nebude Charge Move ghost type a nebude charge move normal type už tam prostě budete mít jenom fighting type a psychic type takže uh, to je jako uh, dosti nevýhoda ale zároveň aspoň my co jsme na těch x-raydech byli tak uh, můžeme si schovat ten shadow ball takže lidi pokud ho tam nemáte dejte si tam ten shadow ball, protože je to super moveset, abyste ho měli No a to by teda bylo k EX Raidům, k Mewtwoovi a Legacy Movesetům. A teď tady mám ještě další věci. Já jsem teďka byl na dovolené, takže jsem vás extra neinformoval ve videích, ale dával jsem to aspoň na Facebook, něco, jsem třeba řekl na Instagramu, takže vy, co neosledujete Instagram, Facebook, určitě dole v popisku videa běžte to sledovat. Tak bychom si tady ještě měli říct pár věcí, které momentálně jsou. Zítra vyjde video, druhý díl z Belgie, kde budeme v Bruselu, v Bruxech a tak dále. A budeme tam líhnout 9 alan dalších vejcí, 7 kilometrových, kde budeme líhnout právě regionálky, které jsou teďka ve vajíčkách. A chci vám tady ukázat obrázek, který to krásně vystihuje, kdy nějakých 217 lidí prostě vylíhlo 2573 vajec a toto jsou jejich jejich výsledky, je kolika procentní šance je vlastně na ty regionálky. A už to tam teda je. Pokud nemáte nějakou regionálku, určitě běžte líhnout Alolan vejce, který získáte z dárku. Musíte mít ale místo na vejce, abyste ho z těch giftů od přátel dostali. A Alolani tam jsou teda z neskutečných 75%, což je úplně strašný, když tam ty regionálky mají být. Takže 15%. Mňau, tyhle, to si můžete přečíst. 12,5% Tangela a Porygon. Prostě oni řekli, že tam budou regionálky k těm Alolanům, ale oni tam dají ještě Tangelu a Porygona, kteří byli strašně dlouhou dobu jak v questech, tak na raidech, a ne, oni je prostě dají ism Jako je to, při, je to příprava na čtvrtou generaci, ale dali je ism což snižuje procento na ty regionálky, že jo, který hodně lidí chce. Takže 6,2% z celkového, nebo jak to bylo, nevím, co to je to 6,2%, co to jsem si možná spletl, to nejsou procenta vedle těch Pokémonů, takže berte ty procenta, co jsou vedle toho. A teďka ještě, ne, je to, je to procento, je to procento, to je procento Tangela Porygon, půl na půl těch 12,5%. A, půl procenta. a omlouvám se, skáču mi tady zprávy. A teďka regionálky, 12,5%, Tauros Kangaskhan 4% a Mr. Mime Farfetch 2,25%. To jste se teda niantiku eh, přetrhli s těma regionálkama, protože tohle jako není nic moc. Šance je tam malá, ale když jich vylíhnete hodně, tak byste ty, který potřebujete vylihnout, měli a Není nikde napsaný do kdy to je, takže nejspíš tam prostě teďka budou nějakou dobu, protože u těch vajec jsem nikde neviděl, kdy to končí, viděl jsem, kdy končí jednotlivý jednotlivý raidy s legendárkama, ale celkově nevím, kdy končí právě tyto Alolan vejce, takže pokud byste to náhodou někdo věděli přesně, tak to klidně napište ale nikdy to přímo napsaný myslím není. OK, tady možná jo, že by to bylo stejně, že by to bylo stejně jak ty legendárky na raidech, takže by to bylo zase od 13. září do 30. září, takže líhněte, posledních 11 dní na to je, abyste to mohli vylíhnout. No a poslední věc, úplně poslední věc, kterou se řekneme, na kterou jsem narazil, která mi přijde fajn říct a ukázat, tak je ta, že tady máte ukázaný, kteří Pokémoni můžou být na nestech, což je takový jako zajímavý se na to kouknout celkově na všechny generace, co tam vlastně sakra vůbec v těch nestech parcích může být. Protože už těch Pokémonů máme sakra hodně, máme sakra hodně shiny verzí, takže tady se můžete vybrat, co je pro vás, nebo co potřebujete nejvíc a hledat právě ten nest ve vašem okolí. První, druhá, třetí generace těch shiny, vidíte tam hvězdičky vždycky nad něma, Těch shiny verzí je tam sakra hodně, jako a už je co chytat v těch nestech. Jako třeba někdy ani toho pokémona nepotřebujete, nechcete, ale když víte, že to je nest, kdy může být shiny verze, tak si tam prostě na chvilku třeba zachytat jdete a jdete zkusit to štěstí, že jo. Takže jo, tohle. Určitě je super, klidně si to uložte, dávám taky snad odkaz do popisku videa, abyste si to mohli prostě třeba uložit v telefonu, abyste to měli po ruce. A tohle by asi zatím bylo všechno z těchto novinek. Zítra čekejte video z Belgie, máte se na co těšit, protože to bylo mega hustý. Mega hustý to bylo, takže se určitě potom mrkněte zítra trička, Pokémon Go trička, týmový, stále můžete najít v shopu na paraděchovi, který máte dole, stále platí ta sleva lidi, těch 50 korun nebo 2 eura. A já si myslím, že jsem snad řekl vše, co jsem chtěl. Chtěl jsem vám zase přinést novinky, protože vím, že jste za to vždycky rádi, když jste v obraze a víte ty věci, které se dějou. Takže snad jsem řekl vše, co je potřeba. Kdyby ne, tak to tady, když tak dopíšu, jen kde ještě. Nebo určitě na tom Facebooku, nebo určitě na Instagramu. Určitě to tam sledujte, protože je to, je to lepší, protože to tam víte dřív a potom se to dozvíte ve větším rozboru a ve, s více informacemi právě i takhle ve videích. Tak lidi, pro dnešní video to teda bude všechno. Pokud se vám video líbilo, tak tam určitě lupněte ten like, budu moc rád. Pro další videa si zakliněte určitě i ten odběr a pro dnešní video to bude vše. Mějte se hezky, ať se vám daří, ať vylíhnete nebo odrejdujete to, co potřebujete. A uvidíme se zítra u dalšího videa. Tak jo, mějte se. Čau, čau.